Další den, další díl ze série, kde se free to play pomocí farmení a tradování snažím z ničeho dostat až na huge, no a jsem zvědavý, jak dlouho mi to bude trvat. Včera už jsem měl takovou naději, že by to mohlo být fakt rychlý a že už rychle bych mohl to huge získat. Každopádně jsem zjistil, že není úplně tak jednoduchý získat ten achievement za otevření těch 750 tisíc vajíček a toho huge huntera, no ale budeme na něm taky postupně makat. Myslím si, že až získáme ten achievement, tak už skoro budeme mít na huge. No ale teď budeme pokračovat v naší klasické rutině a to je vybrat všechny obchodníky, vybrat daycare a modlit se, že tam bude něco mega dobrýho, plus samozřejmě nezapomenout na garden. Teďko jsme tady u tady toho obchodníka měli mega dobrý setup, měli jsme tady dva poušny a jeden diamond a ty dva poušny jenom za 300 pade, takže si tady poušny můžeme sklidit a za 300 pade tady máme něco kolem 600, 700, tady dokonce i víc než 2000 gemů, takže to se rozhodně vyplatilo, ale samozřejmě Diaseed je Diaseed, ten nám teďkon dal 11 000 gemů. Jsme zase na 350 tisících, takže dnešní den musíme zase něco zainvestovat, no a nebo už budeme muset všechno prodat a zkusit teda koupit toho huge. Nevím, jestli na ně ještě budeme mít, protože uděláme určitě nějakou takovou kalkulaci toho, kolik toho máme v inventáři. Máme toho docela dost, máme tady třeba 7 krystal klíčů plus dalších 5 na craft, máme tam 12 large giftů, máme tam třeba nějaký ten hoverboard jako investici, jestli se nepletu. Kupovali jsme tady ten cat hoverboard, který taky můžeme prodat. Máme tam určitě i samozřejmě nějaký poušny a plus další věci, ale myslím si, že na huge je to ještě pořád málo, pokud nám teda dneska nepadne něco úplně brutálního. Kdyby nám třeba padnou nějaký fortune z daycareu nebo prostě něco fakt OP a byl jsem u něčeho konečně lucky, tak by to bylo mega nice. Samozřejmě, kdybych tady tu sérii dělal, když bude nějaký event, jako byly třeba vánoční eventy, Santa, ty dárečky, tak se ten huge dá získat rychleji, protože vždycky v tom eventu, když plníte ty věci, tak ty věci pak můžete, co za to dostáváte jako odměnu, dobře prodávat. A když je dobře prodáváte, tak samozřejmě na tom se dá vydělat fakt raketa. Já vám tady ukazuju, jak vydělat na huge vlastně úplně free to play, bez jakýhokoliv eventu, bez nějakého extra štěstí, bez nějakého extra umu obchodování. Prostě jenom tím, že budete hrát a budete trpěliví, nenecháte se skemnout a samozřejmě budete u té hry trošičku přemýšlet. Takže já teď samozřejmě tady vyberu daycare, to musí být. No a co je hodně klíčový, je každý den vybírat ten spinning wheel, protože i kdybyste jenom vybírali spinning wheel, nevybírali jste obchodníky, nevybírali jste automaty, nic takového, tak jenom na tom spinning wheel ticketu dokážete vydělat fakt mega raketu. Takže když byste jenom každý den nedělali nic jiného, než šli do té lokace, kde je port do Plazy a vybrali jste ten spinning wheel ticket, tak prostě za nějaký třeba 2 měsíce z toho získáte huge. Samozřejmě je otázka, jakou za 2 měsíce ten spinning wheel ticket bude mít hodnotu, ale vemte si, že třeba teď, když už koukáte tady na to videjko, tak v tom spinning wheel ticketu může být nový huge. Ten nový huge bude mít určitě větší hodnotu než proplaketka, tím pádem stoupne hodnota spinning wheel ticketu a tím pádem samozřejmě zase lidi budou víc a víc hantit právě toho huge. No a vy na tom pak budete moc vydělat ještě větší raketu, ale těžko říct, jestli to vůbec plánou Big Games, jestli tady proplaketka bude na pořád nebo jestli tam dají jinýho huge. To samozřejmě nevíme, ale pokud sledujete moje videjka, kde vždycky říkám novinky z updateu, tak vždycky, když říkám nějaký novinky z updateu, tak v těch novinkách z updateu často víme dopředu, co by mohli přidat, jaká by mohla být další Clan Wars a na tom se dá vždycky vydělat, protože třeba dám příklad, když bude další Clan Wars, že třeba prodejte co nejvíc věcí ve stánku toho a toho typu, tak vy už jenom tím, že si ty věci vlastně nakoupíte dopředu a pak je budete prodávat těm lidem, aby se zapojili do Clan Wars, tak na tom mega vyděláte, takže vydělat se dá skoro na všem, záleží vždycky na vás jenom, jak to uchopíte. Já jdu teď najít traveling merchanta, no a uvidíme se, až budeme mít nějaký větší profit. O, criticali trojka, tak to bereme dvakrát, coin flagu taky určitě bereme, teď skočíme chest rush, no a vidíme se dál. Tak pokračuju ve farmení, no a skočil mi quest, že mám vycraftit tier 4 poušny 5x, no a hrozně jsem přemýšlel o tom, jaký vlastně ten potion mám craftit, abych na tom neudělal moc velký disprofit, protože když sem hodím třeba lucky egg potion 3, tak mě to stojí 4x nějakých 350 gemů a dostaneme z toho lucky egg potion 4, za kterou dostaneme 1640, takže to tak nějak vychází, ale musíme tady zaplatit ještě 125 za kraftění, takže já si myslím, že možná by nás nejvíc nejlépe vyšlo to, když překraftíme damage potiony 3 na damage potiony 4, protože to nás bude stát nějakých teda dejme tomu 1600 plus 125, 1725, no
možná diamondy, zkusíme. Diamondy jsou za 10 000 a stalo by nás to podle repu nějakých necelých 12. No, je to těžký, co máme craftit, ale já tam asi hodím damage potiony a sice na tom trošku proděláme, ale ve finále bychom na to měli vydělat za ty rank rewardy, protože když za to tady dostaneme 25 banánů, tak nám to aspoň pokryje tu ztrátu. Takže je dobrý, když prostě farmíte a děláte ty ranky a tak dále a chcete získat svého prvního huge, přemýšlet i o takovýchhle věcech, jo. Nehloupě tam házet všechny potiony do upgradeu, nehloupě tam házet všechny enchanty do upgradeu, ale trošku přemýšlet, co se vám vyplatí, co se vám nevyplatí, co by třeba mohlo v budoucnu dostat třeba critical, teď je maximálně myslím 8 nebo 7. No a co by třeba mohlo dostat critical 9, nebo třeba bude pravděpodobně někdy lucky egg 9 a tak dále a tak dále, takže je dobrý u toho přemýšlet a nejenom úplně hloupě to tam všechno házet a dělat teda ranky, ono vás to nestojí za super tolik, ale každý gem se počítá, hlavně když ta inflace je obrovská a samozřejmě vy se snažíte získat prvního huge a třeba tolik nerozumíte tradingu, ke kterému se taky ještě samozřejmě dostaneme a rozumíte hlavně jenom tomu pet simulátoru a tomu farmení, takže já pokračuju ve farmení, vy přemýšlejte u toho, co děláte a uvidíme se u dalšího pokračování za chviličku. Pokračujeme ve farmení, dělání ranků, vykupování obchodníků, no a konečně se stala jedna mega důležitá věc, kterou když uděláte i vy, tak na tom dokážete vydělat fakt masakr, a když říkám masakr, tak myslím brutální masakr, no a není to nic jiného než otevření posledního slotu u obchodníka, který je ve 39. lokaci, protože v tom posledním slotu vám může prodat třeba spinning wheel tikety, který mě mimochodem už prodal, plus vám může poprodávat ještě třeba nějaký dobrý enchanty, třeba lucky eggs, možná i diamond enchanty, a když k němu teď zajdu, tak tady mám třeba 3 gift bagy za 2k a já ty 3 gift bagy jsem schopný prodat třeba kolem 10k a můžu je tady koupit jednou, po druhý, po třetí, takže teď aktuálně jsem vydělal třeba dejme tomu něco přes 20 000 gemů, plus tady u něj vykoupím samozřejmě i všechno ostatní, ale ten poslední slot je mega důležitý, může vám tam prodat i třeba rybářský prut a to stejný ten obchodník, který je v lokaci 54, tak když si otevřete poslední slot, tak tam je velká šance, že vám tam za 1650 padnou 2 diamond seedy, plus vám tady může padnout třeba i ta koníka na zalejvání právě Flower Garden, že je budete mít zalejtý delší dobu a hlavně tu koníku můžete pak mega dobře přeprodat, takže určitě nezapomínejte ty obchodníky vykupovat, nekupujte blbosti, přemýšlejte u toho, ať nekoupíte nějaký věci, na kterých pak mega proděláte, když to bude 50-50, jakože koupíte věc u obchodníka za 2000 a za 2000 jste pak jí schopný prodat nějakému hráči, tak je to podle mě úplně v pohodě, ale rozhodně nekupujte něco, co třeba koupíte u obchodníka za 5000 a normálnímu hráči byste to prodali třeba za 1000, takže vždycky, když se resetou obchodníci, tak vždycky k ním hned běžte a nakupte toho, co nejvíc můžete, samozřejmě, aby vám zbyly nějaký džemy, když pak budete obchodovat a podobně, ale vždycky je mega důležitý ty obchodníky takhle vykupovat a když se vám otevře ten level 5, tak ten je hrozně klíčový a myslím si, že každý, kdo si otevře level 5 u obchodníka a bude pravidelně hrát, bude pravidelně vybírat toho obchodníka, bude pravidelně brát tady ty maty plus pravidelně farmit a dělat rank rewardy, tak prostě dřív nebo později určitě toho huge získá. Není prostě možný, abyste toho huge nezískali, když budete dělat to, co dělám já v tady ty sérii a budete prostě trpěliví a nebudete dělat žádný chyby, jakože se necháte skemnout a podobně. Každopádně pro dnešní díl tady z té série, kde se z ničeho free to play snažím dostat až na huge, tak by tohle to bylo všecko. No a zítra nás čeká obchodovací díl, máme docela dost gemů, máme docela dost věcí a myslím si, že na obchodech můžeme vydělat taky nějaký ty gemy a doufám, že jich bude dost, takže nezapomeňte zkontrolovat palec nahoru, ten už určitě máte, nezapomeňte samozřejmě taky zkontrolovat, že máte odběr se zvonečkem, ať to neprošvihnete, dole v popisku máte všechny potřebné odkazy, je tam odkaz na náš merch, pokud ještě nemáte objednaný, tak nezapomeňte objednat, je tam taky třeba dole v popisku odkaz na Heureku nebo na Alzu, když budete cokoliv kupovat online, tak stačí kliknout na ten odkaz v popisku a moc mě podpoříte, když si právě přes ten odkaz cokoliv nakoupíte. Pokud hrajete Fortnite, support the creator v Army LP, nebo si zahrajte nějakou naši Fortniteovou mapu, no a vidíme se u dalšího videa nebo streamu, zatím čau.